den. Já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijeme společně s Janou, Míšou. A co se týká módy, nás bude provázet značka Kira. Kira je kvalita, Kira je krása, Kira jsou většinou barvičky. A ty z vás, které milují, si opravdu dnes přijdou na své. Vše je aktuálně dostupné na www.legabriela.cz a my už pojďme na první video, takové velice kratinké, kde si ukážeme šátek, jaký nosit, jak vypadá ombre efekt a jaké barvičky si pro nás Kira připravila. Odvahu. Odvahu budete potřebovat, když budete chtít nosit tuto krásu značky Kira. A proč? Protože budete nádherná, půjdete vidět a to chce trošičku odvahy. Moje praxe říká, že nevždy si troufnete na to zářit, být krásná, užít si ten pocit té laskavosti sama k sobě. Takže si to dopřejte, ať už u nás na stránkách na www.legabriela.cz a nebo třeba někde úplně jinde. Každopádně taková ta vnitřní harmonie, že jste si dopřála mít překrásné šaty, které sedí, které vám vydrží v šatníku díl než jenom jednu sezónu a vy si pak můžete dokupovat třeba jenom detaily v podobě náušnic či nádherné detaily v podobě doplňku třeba šátku. Tak to je opravdová krása, pokud třeba investujete do svých oblíbených barev anebo do klasické černé, kterou můžete vidět na mě. Odvaha vám určitě nechybí, já věřím, že když se díváte na nás a máte nás rádi, tak víte, že my máme rádi jiné kousky, máme rádi také nadčasové kousky, nicméně rádi osvěžujeme něčím jiným, jako je třeba tento šátek v ombre stylu. Kdo ještě neví, co je to ombre, je to takové to přelévání buď těch barviček nebo odstínu z jednoho odstínu do druhého. Tady teda máme olivově, zelenohnědou, záměrně říkám, že jde více do hněda. Přesto je psaná jako olivová, jde přes limetu až do bílé a nebo překrásný vzor v takovém uměleckém pojetí a jsou to teda květiny limeta s bílou. No a jaké ještě počiny v tomto vzoru Kira udělala, na to se pojďme podívat na video. Na videu jste mohli vidět květiny, tentokrát trošinku jinak a já jsem velmi ráda, že Kira má vzory, které jsou netradiční a velice sofistikované a ženské. Je to květ, který je jakoby stínový, to znamená, bude velice dobře fungovat i na svatby a takové mimořádné události, jako jsou různé promoce, oslavy kulatých narozenin. To jsou přesně ty šaty, které vám vytvoří ten efekt toho vznosného, luxusního pojetí. Ale pořád jsou pak nositelné třeba s jinými doplňky do práce. To nás na tom velmi baví. Tady u těch šatů počítejte, že jsou klasicky sazené průramky, rukávky s nástřihy po stranách a ty šaty teda vám dojdou i se spodním dílem, který je pružný na ramínka, jsou to vlastně šaty dva v jednom. Buď to takto budete nosit jenom ten horní díl, anebo když je chladněji, či například nemáte rády trošku průsvitu v těch šatech, radši to bezpečí, tak tam jsou potom ty viskozové, velice příjemné přírodní šaty,
které jsou také pružné, takže vás pustí. A za mne nádherný výstřih i pro ženy, které mají plnější poprsí, protože je tam to V-čko. Je to velmi krásně vytvořeno, ty šaty, a délka osciluje kolem kolen, záleží samozřejmě na vaší výšce. Halenka mě velmi baví, protože právě Míša ukazovala na videu přenádhernou kombinaci, kde si na to vzala teda Nydenmark sako z krajky, takže to je absolutně dokonalé sako. A samozřejmě džiny parami, které bych řekla, že tak trošičku srazily tu Halenku na takový ten denní look, ale kdybyste ji chtěli povytáhnout, stačí paláco kalhoty v luxusním provedení, no a my se na to pojďme podívat třeba na mě. Parádička, milá ženy, to je nádhera, já vím, že mě vidíte jenom do určité části, každopádně, když si k tomu vezmete široké paláco kalhoty ve světlém odstínu, nebo třeba i v lesní zelené, v různých odstínech zelené, mohou být například i čokoládově hnědé, bude to přenádherná kombinace a ta Halenka jako dech, velice chladivá záležitost, opět Včko, vidíme, že zpracování je geniální. Já se v ní opravdu skvěle cítím a tím, že nemá klasické průramky, tak je mi v ní fajn. Takže kdo má třeba návaly horka a je to velmi nepříjemné v tomto období, kdy máme takové to dusno jakoby pod pokličkou to počasí, tak já vřele doporučuji, protože na to ráno nahodíte sáčko nebo džínovou bundičku a odpoledne už jdete zase v tom horku tak nějak příjemně. Takže to je druhá varianta, jak nosit tuto překrásnou Halenku, a tady vlastně můžete vidět, že i ta peříčka jsou v jiném odstínu a ta zelená s tou zelenou prostě vypadá skvěle. Další top vzor, který vychází z květin, ale úplně odlišně, tak je tento tyrkysovo-bílý. Takže tady vidíte, že máte opravdu na výběr lehonké plátínko. Opět necítíte na sobě, je vzdáleno dále od pokožky, tak jak jsme si říkali, že je to vhodnější na ta horka letní a zvlášť na toto počasí pod pokličkou, protože vlastně nic vás neomezuje. Tady opravdu může proudit ten vzduch a je to odzkoušeno i na dovolené v 30+. Plus, že skutečně tento materiál funguje. Já zdravím maminku takhle, protože ona je zrovna hrdou majitelkou této Halenky a velice jí to slušilo. Já vám dám horký tip. Nydenmark, tady tyhle ty lněné kalhoty s kapsami. S touto Halenkou já jsem opravdu padla, když takhle přišla na snídani. Takže ať víte, že i tento pořad vychází normálně klasicky z reality. A i moje maminka měla tu odvahu si koupit takto výrazný kousek a vyjít dokonce v trendy lněných kalhotách bílé barvy s kapsami. Takže já jí zdravím ještě jednou. No a my jsme tady oscilovali, když jsme vybírali kousky na dovolenou do jeho šetníku mezi touto
tunikou, která může nižším postavám posloužit skvěle jako šaty. Po případě, milé ženy, ty, které jste blízko v Opavě, tak aktuálně jsou ve slevičce takové legíny pod kolena z Beaty Hyman. A to, když dáte pod tady ty šato tuniku, tak to udělá velikou, velikou parádu. Když byste to chtěli jako nosit i jako kabátek rozepnuté, pak stačí si koupit Evergreen u Kiry, protože toto tílko za mě skvěle právě doplní celý ten look a pak už nemusíte vůbec nic řešit, stačí k tomu dodat opravdu ten spodní bílý díl, ať už to budou ty legíny, lněné kalhoty, elegance a nebo například lněné kalhoty tady z Kiry, které milé ženy sedí, jak se říká, jak prdel na hrnec, protože one jsou opravdu parádní, guma v pase, skvěle vypracované, ten střih je geniální, no a dohromady to prostě funguje. Ať už zvolíte kratší variantu s velice zajímavě řešeným rukávkem, já ho takhle přiblížím, že je vlastně spadnutý a tady takhle lehonká gumička, která je ale dál od ruky, takže vás nebude v žádném případě tísnit. A nebo teda halenka s tříčtvrtečním rukávem, která má takto ještě průstřihy. Všechno je to velice příjemné, je na vás mysleno tak, aby jste se cítili komfortně a to nošení té Kiry byla prostě zážitková jízda. Oklikou jsme se dostali ke vzoru, který nám ukazovala na Facebooku Míša jako svůj tajný horký tip na dovolenou. A já jsem byla velmi ráda, když si sama svobodně vybrala tyto kalhoty, které obsahují modal. Ten modal je báječný materiál, který vlastně pocitově nahrazuje hedvábí. Velice chladivý, neskrčitelný, tady v tomto krešovaném provedení je prostě neskrčitelný, takže je báječný i pro ženy, které nemají rády ten len kvůli krčivosti. A mně se velmi líbí i střih kalhot, kdy vepředu je pásek takhle pevný, vzadu je gumka, vypracované lištové kapsy, klínové kapsy vepředu, prostě geniální, geniální, geniální. A já vám garantuji, že i když nejste příznivkyní těch širokých kalhot, tak tady ty nejsou tak přeexponované do toho úplně hodně, hodně oversize střihu i přes boky, ale pěkně právě padnou a jsou spíše takové rovnější, ale přesto ta šíře a ta modernost v tom prostě zazáří. Výborné je, že můžete kombinovat s jakoukoliv barvečkou z celého toho vzoru. Takže podle toho, co jste za typ a co vám sluší u obličeje za barvy, tak si můžete vybírat buď tuto limetovou, turkisovou, bílou, červenou, krémovou, nebo například tady tuto béžovou, kterou máme také v navíce na našich stránkách www.lagabriela.cz. Když se zaměříme na šaty, tak z lnu letos vybíráme pro vás hned několik střihů. Máme tady vlastně tři základní střihy v lněném luxusním materiálu s dobrou gramáží, s dobrou výdrží a v těch top barvách, které pro vás Kira přichystala a my jsme vybrali. Tyto šaty jsou pro ženy, které dejme tomu už mají tento střih, který se většinou s lehkýma obměnama opakuje každý rok, jenom v jiných barvičkách. A já dávám palec nahoru. Ženy, které máte rovnější postavy, ženy, které máte trojúhelník na špičce postavu, kde máte široká ramena, větší poprsí, to je váš střih. Krásně vydefinuje ramena, je tady řasení, aby v partii zad zůstal pořád pohyb, pořád dostatek prostoru pro ten pohyb. Ruce schováváme v rukávu, délka je tak akorát pod to kolínko, no a samozřejmostí jsou kapsy a velice zajímavě vypracované
takzvané prsní zášivky, které vedou právě k těm kapsám. Měli jsme 4 odstíny, ale říkám záměrně měli, protože jak to přicházelo, tak vím, že třeba například červená je totálně vyprodaná, ale v limetě tam ještě pár kousků zůstalo, také v tom tyrkisu je tam ještě pár kousků. Když už tady tento střih máte a třeba nejste zastánce toho, že když vám to sluší, tak je můžete mít v 10 barvách, což tady úplně nebudu zabředávat do toho tématu. Já nikdy nerozumím tomu, proč chcete pořád nové a nové, když prostě třeba ten střih vám tak mimořádně lichotí, že je mnohem chytřejší si koupit třeba 4 šaty, každé samozřejmě v jiné barvě, ale ve stejném střihu, protože prostě pro vás a pro vaši postavu je ten střih nejvhodnější. Alternativa ovšem k tomuto střihu je tato. Kdo by teďka se zděsil, že tam je ten opasek, tak prosím vás, milé ženy. Toto jsou převozní poutka, já vám je takhle ukážu. A to jsou nítěná poutka, takzvaná převozní na ten pásek. Ty se normálně mohou odstřihnout a nic se nestane. Pásek se dá pryč a když to takhle uděláme tady na těch šatech, tak nám zůstane vlastně opět taková rovnější silueta, která jakoby křičí po té rovné postavě. Kdo má samozřejmě tvarovanější postavu, tak si tam ten pásek dá, to je jasná záležitost. Ale tyto šaty jsou zase opět krásně udělané tou vertikálou, že vás opticky prodlužují do výšky, jsou midi délky, na postranách jsou rozparky, a 3/4 rukávy, opět nástřihy takhle na konci. Takže velmi krásné šaty s jednou kapsou, záměrně s jednou, právě proto, že některé mají trošku větší poprsí. Ono to potom nevypadá moc dobře, když máte ty kapsy naložené na obou stranách. Takže tyto palec nahoru pro ty, kdo chtějí alternovat klasický střih značky Kira. A další kousek, který tady pro vás máme, jsou právě šaty, s kterými jsem otvírala módu Bezmula. A to jsou, prosím, široká ramínka. Takže zase opět, žena, která nemůže jít bez podprsenky, má plnější ňadra, prostě potřebuje tam tu podprsenku mít, ty ramínka tam jsou, tak může zvolit takto široká ramínka na šatech a vlastně tu podprsenkovou část schová. Zase je tam Bčko, jsou skvěle tvarované lehce do A, kapsy jsou samozřejmostí, zip na zádech a opět buď to takto limetová, anebo klasicky černá. A my se dostáváme k absolutnímu basicu značky Kira. Jeden z basiců je již představované tílko, tričko, top značky Kira, který je takto nádherně lemovaný kraječkou, která je pružná, takže opravdu je to velmi pohodlné i na nošení, nic tam neškrábe. No a další dva typy z mojí strany, tak je určitě tričko, které znáte, ono se opakuje, protože je milováno ženami napříč věkem, napříč postavami, protože má takové to chytré V, které není úplně ostré, ale není to kulatý výstřih, ve spod patent, který nám trošičku vlastně pomůže navigovat to tričko do té délky, kterou vy sama potřebujete. No a kimono rukávek, ale pozor, v příjemné padavé viskóze, to znamená, že vám nikde nic netrčí a to tričko prostě doplní jakýkoliv kousek, buď to z Kiry nebo z vašeho šatníku. Další fenomenální svetřík do V, tady už teda máme ostřejší Včko, opět kimono rukáv, velmi jemný, lehonký, lněný úplet. A já tady fakt podtrhávám ten lněný, protože my v České republice příliš nejsme zvyklé nosit úplety na léto. Ale kdo to jednou vyzkouší, tak pochopí, že ta chladivost je absolutní, magická. A díky tomu, že ten střih je opravdu volnějšího charakteru, dále od těla, ale pořád ten materiál je splývavý, tak budete překvapená, co všechno ten svetřík umí. Takže ať už vyberete, je tam bílá, je tam tady tato limetová, anebo ta nádherná sandpísková, která vám vydrží v šatníku leta, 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 tak nikdy nešlapnete vedle, protože odvaha nosit kvalitu... Ráda bych ji viděla více v ulicích. Ne 10 triček, jedno, ale pořádné a ať vám sluší. To bych vám popřála do následujících dní. Já se na vás velice těším hned zítra, protože zítra se uvidíme na Ostrožné 38 v Opavě jisto jistě. Neskutečně se těším, jak budeme probírat slavičky, protože ono i u nás na stránkách aktuálně přišly veliké, veliké slavy, takže ať už jdete do outletu, do slev, anebo zmáčknete tlačítko cool,
a podíváte se na ty novinky v těch slevách, tak určitě něco vyberete. Mimochodem i v Kyře tam teď aktuálně přibylo spoustu starší kolekce, která je tam třeba po jednom kuse, tak je tam aktuálně ve slevičce a myslím si, že jestliže třeba nemáte tu odvahu si koupit nový kousek, tak si kupte aspoň ten slevněný a pochopte, jaké to je nosit něco, co je mimořádně příjemné na pokožce, nemá karcinogenní barviva a je vytvořeno ženami pro ženy tak, aby to dávalo smysl. My rádi děláme věci, které dávají smysl. Dává vám náš pořad smysl, dává vám naše cesta smysl, tak dejte like, protože pro nás je to důležité. A tady někde bude takové kolečko, na něj když kliknete, tak se stáváte součástí naší rodiny, odebíráte náš kanál a tím pádem u všeho budete vždy jako první. My si dáme na závěr takový malý slevový tip. My jsme každá úplně svobodně vybírali ze sleviček to, co se nám líbí, takže Jana, Gabriela a Míša vám teď ukáží kousky, které jsou ve slevičkách. Podmínka zněla jeden kus ze slevy, zbytek může být mimo slevu. Já jsem například zvolila kalhoty ze slevy za mimořádných 990 korun a k tomu jsem dala Halenku bezmála za 6 000 z Beaty Heyman. A jak to fungovalo? No, na to se pojďte podívat a sami se podívejte, co se dá všechno harmonicky prokombinovat tak, aby to vypadalo za nás dobře. Já vám přeji krásný víkend, opět příští čtvrtek v 18.00 YouTube Moda bez mola zla Gabriel. Mějte se krásně, nashledanou.